Stand by. Čas 13:56. Tak co, no, přiznejme se. Senba! Asi tam nebudeš mít hlavu, Peťo, sorry. To by se... Gong se podařil trefit za chůzi, že? Jako tam přesteš... Ne, nevyšel to za chůzi, jako zkusím. To nedělej, zapíchni se tam. Stand by.
Jak jsem plouval, tak jsem prostě překlínal. Kdyby ti padal pod nohy, musel bys si dávat pozor, abys jsi nezvědpůl. Are you ready? Stand by! Are you ready? Stemba! A pro